Zajímá vás, jak využít obsahový marketing ve své firmě? Jak správně sestavit obsahovou strategii? Jak vylepšit svůj web? Nebo přilákat více zákazníků přesně mířenými kroky? O těchto i mnoha dalších tématech bude školení obsahového marketingu, na které vás zveme společně s Josefem Řezničkem z marketingové agentury Včeliště. Pěkný den, moje jméno je Josef Řezniček a jsem zakladatelem marketingové agentury Včeliště. Rád bych vás pozval na celodenní školení obsahového marketingu, které pořádáme ve čtvrtek 11.10. v Praze v prostorách Note 5 blízko stanice metra Anděl. Pokud nevíte, co je to obsahový marketing, tak to je způsob marketingu, jak pomocí obsahu splnit vaše marketingové cíle. Třeba získat více objednávek, zvýšit povědomí o značce, získat kontakty na zákazníky, najít si zaměstnance. Je to způsob, jak při stejných marketingových nákladech, třeba za psaní nebo tvorbu obsahu, videa, grafik, příspěvku na sociální sítě, e-mailů, propagace obsahu, získávat stále lepší a lepší výsledky. Obsah můžete vytvořit dneska, ale může vám sloužit ještě mnoho let potom. To znamená, že obsahový marketing je super věc pro všechny, kteří chtějí vybudovat svoji konkurenční výhodu ve svém podnikání nebo ve svém projektu a postavit tu konkurenční výhodu právě na marketingu. Školení jsem připravil pro všechny, kteří mají vlastní web na MioWebu nebo i na jakékoliv jiné platformě a spravují si sami marketing. Je určeno taky pro marketingové manažery, vlastníky malých firm, kde vlastník řeší přímo marketing online i offline, a nebo pro marketingové specialisty, pokud je vás v týmu víc. Jako bonus všichni účastníci tady toho školení v Praze dostanou přístup k online tréninku marketingobsahem.cz, což je online školení o obsahovém marketingu, které jsem také připravil a které má hodnotu a prodáváme ho za 5900 Kč, což je víc, než stojí naše celodenní školení. Pokud se snažíte psát články, dělat videa, příspěvky na sociální sítě, posílat e-maily, ale nefunguje vám to, na školení vám ukážu, jak správně tady ty kanály propojit a jak uvést koncept obsahového marketingu do praxe. Zarezervujte si místo na školení obsahového marketingu na našem webu včeliště.cz v sekci školení a já se na vás budu těšit 11.10. ve čtvrtek v Praze.